Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych tě chtěl říct, že neber nic, co je v tomhle videu vážně, ber to v pauze ze srandy, všechno jsou to vtípky. Budu moc rád, když si měl jít do shopu, hodíš like na tohle video, po případě dáš odběr, pokud jsi to nový, a zatím čus, užij si video. Že ty nikdy nesmíte přiznat chybu. Já jsem za to nemohl, za tomu, že ta hra je sice tady dobrý, nemůžete přiznat chybu. Si mi dám škole vybombím. Pod schodama nebyl, a tamhle. Nice camp v okně v season 13. 3-2-1 teď. Teď! Ok, dobrý. Dali jsme tam nějaký trady. Tomu tady nikde nejsou shieldy. Ok, už držím hůl. Pardon, už nemluvím. Ok, držím hlubu, už neřeknu půl slova o shieldech. Ka, co to je za kripla? A, GG, si čak. Ne! Pojď, bráško. Vyhýlám co společně. Nevím proč, ale myslím si, že lepší řešení bude to SMGčko. Žižis. Oh, let's go. To je docela dobrý upgrade. Viděl mě nebo ne? Teď nevím. Oh můj bože, já jsem nejlepší hráč. Sorry, mám ego. Ježiš, ty si chudák, kámo. Aha, GG. Jo, a teď samozřejmě půjde do mě, že jo? Jo, půjde do mě. Protože proč by šel do tejpka, který mu dal 30 do bílých, že jo? Proč by to dělal vlastně? To se vůbec nevyplatí, že jo? To bylo super. Díky, neřeším. Ocera Krista skurvená! Píčo, ještě chvilu mě fokusuj! Vyjebaná Kristo malá, chápeš? Do píči, já si chci zahrát skurvený skrimy a vyjebaný růžovou vlastně smrtě tam budeš střílet. GG, jsem nervózní, dostal jsem seba. Tak to prohraju, no. Já se klepu. Kde je ten Jack? Kamo? Ebu? Ten, počkej, jakože je to, byl to real Jack, který mě zmiznul, anebo se tam ukázal, ale nebyl tam. Protože jestli tam byl a zmiznul, tak doufám, že někomu v Epic Games někdo... Baví mě to hrát, GG, baví, fakt si to užívám, nevím, jestli to jde vidět na mém obličeji, jestli ne, tak fakt si to hru užívám, nekecám. Prostě neměj makránu, udějí na mě 4 edity za sekundu. 3-2-1 edit. 0 ping warrior do piči. Ty vole, mám docela dobrý aim. Kam to je přiblížený víc jak s huntingou, legit s tím augem. To vypadá hrozně. Proč... Kamo, proč jsi právě zabil? Ještě on žere ryby, bohužel, no. Nice za 20. Nemím editovat. Edit mapu, instantně edit mapu. Potřebuji okamžitě edit mapu, okamžitě.
Hunter, ona bude mít dobrý loot. Ona bude mít dobrý loot. Nemůže mít dobrý loot, hraje helikoptéru. Ten, co jsem řekl, jsem zmatený. Okay, tak to tak čau. Čau, přišel. Ok, díky moc za brky jsem. Čau, bráško. Free high, bro. Ten si jako beru, no, to jako žádná. Tady ten high patří mě, bráško. Kurva, jsem docela čoukl. Ne, jsem docela čoukl. GG, možná jsem nejlepší hráč v Česku. Ne, musíte mít ego, jsem nejlepší hráč v Česku, nikdo není lepší než já. Tak mi máš docela bolest, kámo. Mám pocit, že jsem to prostřelil právě. Tohle musím vyhrát. Nemám moc matra, kurva. Mám jenom 1000. Potřebuji tak 5000 aspoň. Potřebuji nějaký killy, bráško. Tři, dva, jedna, snipe. Nevadí, každý se někdy ustřelí. Kamo, nemůžeš mě kontestit na háji. Nemůžeš mě kontestit, nebuď hloupej. Neumíš nějak editovat, bráško. Chceš poradit mapu? Editovací mám svoji. Jedna V2, je to jedna V2, protože oni oba půjdou do mě, protože jsem nejlepší hráč na světě a oni to prostě vyjou. Oni se mě budou bát. Kecám, já jsem ho podplatil do prdel, myslíte si, že by hrál jedna V2? Co jsem? Ty vole, jak si jede s chili papričkou? Bráško, to se ti fakt vyplatilo podplat. Že se prohraju, kámo. On má papričku. To je docela dost možný, že mě retakne high, kurva. Kurva, to že žije? To přežilo to dynamo! GG, jsem nejlepší hráč v Česku, tahle hra to jenom potvrdila.